tak schválně si naši milí diváci zkuste tipnout, co za hru je Loki. Radku, co myslíš takhle podle těch prvních záběrů? Bych řekl, že to bude nějaká taková diablovka. Myslíš akční RPG? Já bych řekl, že to bude akční RPG. Ale otázka je, jestli je to dobré akční RPG, protože ono z poslední doby, nebo kdy co z poslední doby, ale za posledních 10 let kolik bylo dobrých akčních RPG, kromě toho samotného Diabla. Titan Quest nebyl špatný, Blade & Sword byl výborný, ale všechny ty Sacredy, přijde ti to, že to má smysl ještě dělat, že to jako někoho může dneska bavit klikat? Zjevně tvůrci z Kyanidu, jak se jmenuje studio, který má tohle smrtící název, na svědomí, tak si to myslej, protože Loki, když by to vypadalo, že se to bude zabývat severskou mytologií. No, kdyby tam bylo tvrdý to... i, tak se to mohlo zabývat taky třeba chlastáním, že jo? Ale bohužel ne. Simulátor večerního programu studenta střední školy. Tohle je spíš simulátor večerního programu studenta střední školy v Helsingách, nebo tak něco. No, je to rubačka. Úplně klasická. Jak oni to nazývají? Hack and slash mythological. Click festival. Přesně. Přesně. A je to posazení do 4 zajímavých prostředí. Myslím, že kromě toho severského prostředí je tam ještě Egypt, nějaký pralesy amazonský. Tak to je docela skákání v prostředí. Je tam právě i to, co bylo v Titan Questu, je tam i Řecko. Takže v zásadě všichni fanoušci různých mytologií si tam najdou. Každý to svoje. Najdou prostě jednu část, která ho třeba bude zajímat víc než ty ostatní. Ta zápletka se týká jednoho z bohů Set, což byl myslím v Egyptě. To je ten egyptský, no, Set. Ten se rozhodl, že se zmocní vlády nad světem nebo tak něco, takže zlikviduje i tu svoji božskou originální konkurenci. Originální příběh. Přesně tak. A ty právě v roli 4 hrdinů postupně se mu tyhle ty jeho plány špinavý snažíš překazit. No, tohle je myslím zrovna ta pouštní. Tohle už asi nebo Helsinky. No, tohle nevypadá, no, že by... Nicméně v recenzích byla vyzdvihována hlavně ta grafická stránka. Jestli teda na té hře se dá něco vyzdvihnout, tak je to zpracování. Já bych teda, na mě to působí docela prázdně, budiš pouštit toho moc asi být nemá, ale ne, jako nepřijde mi to jako hra z roku 2007, se přiznám, je to takový trochu... No, má to své světlejší momenty, mám pocit, že tahle hra, jakoby nemáš tam inventář, že bys měl nějaký kufr nebo prostě truhlu, ale ty věci jsou prostě jakoby všechny na jednom místě, můžeš si je rozdělit do nějakých kategorií, jo, že máš v zásadě jakoby neomezený. Neomezený objem toho, co můžeš, dá se to prodat pak všechno najednou, takový prostě vychytávky, ale je to podle mě hrozně malý přínos k tomu, aby si člověk řekl, jo, tak tohle stojí za to hrát, to jsem ještě nehrál, jo, to se bojím, že se asi nepovedlo, no. Takže je to, dá se říct, takový ten klasický clickvestový průměr. Prostě klon, jo, může vás zaujmout, neříkám, že ta hra je špatná vysloveně, ale myslím si, že nejvíce na ní hodí slovo prostě průměr. No. Bylo toho tady tolikrát, že není tam nic, co by mě donutilo říct, jako tohle nemůžete minout. Ani ten pěkný škorpion? A jo, no tak kvůli němu jo. Tohle byste neměli minout.